tam byla nějaká osoba. What the fuck? Objevil jsem další body visualizer. Uvidíme, co nás to nechá udělat. Uvidíme, jestli se nám povede tentokrát udělat perfektního člověka. A mě nezajímají vaše presety, jo, okay? Já si chci udělat vlastního člověka. Počkej, já ho chci trošku zmenšit, abych na něho líp viděl. Co je tohleto? Pojďme zkusit třeba něco jiného, třeba něco takovýhleho. Tohle to vypadá jako záchod. Můj spolužák, cože? Takhle vypadá tvůj spolužák, to je mi ho upřímně líto, můžeme mu příště pohladit jeho, já nevím, jak se tomu říká, jeho pisoár. On doslova vypadá jako pisoár, který je naležato. Když byste narvali člověka do pisoáru, takhle by to nějak vypadalo. Prostě what the fuck? A jak vidíte, taky tenhle ten má big pipi. A takhle bude vypadat váš spolužák, pokud je anorektik a potom vás se sní. Look at this dude. O ano. Tohle to prostě jenom vypadá smutně. Tohle to vypadá upřímně smutně. Oh! Thick is! Is this fucking real? Co se jí to udělalo na hlavě? What's with your head? Jí se udělal tukový nádor na hlavě, to je tak smutné, can we hit 50 likes? Walking boobs? Is this walking boobs? Tohle je prostě úplně jako nightmare fuel. Představte si, že tohle si pro vás přijde v noci. 200? OK. OK. Podívejte se na ty nohy. Ty nohy jsou skoro průhledné na některých místech. OK, tohle je zvláštní. O, ono to vytvořilo kruh. Teďkom je z ní doopravdy záchod. Počkejte, když teďkom stáhnu prsa. What the fuck? Do toalety, person. Nechceš si na mě sednout? Nechceš se do mě vysrat? Oho, podívejte se, ono to pořád má prdel. Já jsem opravdu hrdý na to, že prdel pořád existuje. Já si myslím, že prdel si zaslouží potlesk, že tohle to všechno přežila. Víte co, já si myslím, že tohle to stačí. Já opravdu nechci vytvořit nějakou masovou paniku nebo něco takového, protože já mám pocit, že tenhle ten stream směřuje tím směrem. Takže Gunbreeder je další z takových těch AI hraček. Jak víte, čas od času je fajn podívat se nějakou AI hračku. My tady jsme si vybrali jeden základní obrázek, což absolutně netuším, co to je, ale jednoduše, co udělal Gunbreeder, je, že vygeneroval jeho děti. Teď se dostáváme do zajímavého teritoria, co je tohleto za obličej? Začíná se nám tady opravdu vznikat pořádný mutant, pojďte se podívat na tuhle tu kočku. What the fuck? Podívejte se, takhle si AI představuje kombinaci kočky a hada, já se nechci hádat. Tohle je ultimátní domácí mazlíček, chápete? Tohle je prostě pes, zároveň kočka a zároveň had. Nejlepší domácí mazlíček, nemohli byste mít lepšího domácího mazlíčka. Tohle je skoro jako materiál na pozadí, tohle bych opravdu chtěl mít na vlastním pozadí. Myslím si, že tohle by bylo úplně super, když byste si dělali nějakou fantasy hru, potřebovali byste obrázky a nejste prostě umělec, tak si takhle nakombinovat vlastní obrázky jako pozadí do vaší adventury nebo něco takového, jo. Pojďme udělat chlupmena. Myslím si, že tohle je dobrý základ pro chlupmena, s tím se máme kam dostat. To pořád moc vypadá jako kočka. What the fuck? Oh! Oh! Holy shit! Pojď na tohoto krasavce, ten má takovou skrvavenou držku. Wow. What the fuck? Holy shit! Tohle ten nejblíž, co jsme se dostali k chlupmenovi za dnešní stream. What the fuck? Tohle je úplně mým materiál. OK. Já vám děkuju za sledování. Měli byste určitě odbírat kanál Mr. Snailovich.